Pistolové páječky. Pistolová páječka je v podstatě transformátor, z jehož sekundáru odebíráme proud do hrotů. Hrot se proudem zahřeje a roztaví pájku. Máme několik typů. Zde se podíváme na pistolovou páječku, která má hroty v kleštinách. Výměna hrotu je relativně velice dobrá, ale není zaručen dostatečný dotyk. Takže někdy se stává, že je-li drát začernalý, zoxidovaný, tak páječka špatně pájí, musíme hrot očistit a vrátit zpět. Druhý typ páječky. Hrot je připevněn pomocí šroubků. U těchto typů nevýhoda. Při násilném dotahování se strhá závit, páječka se musí zkrátit, udělat nový závit a znova připevnit očko. Stejně tak u tohohle typu. Absolutní nevýhodou všech páječek pistolových je to, že nemůžeme žádným způsobem regulovat teplotu hrotu a tím pádem i teplotu pájky, která to pájení provádí. Doplňkem pro prakticky všechny páječky, snad kromě horkovzdušné, jsou ještě pomůcky a materiál. K pájení používáme pájku, nebo někdy říkáme trubičkový cín. Buď je to cín o průměru 1 mm, případně průměru 2 mm. Je to v podstatě trubička. V trubičce je kalafuna u starých typů natlačená, u těch nových typů je vytvořena pomocí takového provázku, který je vevnitř a provádí v podstatě odmaštění to spoje. Můžeme používat k doplnění ještě extra kalafunu, to znamená kalafunu doplňujeme. Nic nemůžeme zkazit, pouze při tom dáme-li trošku víc, potom musíme ten spoj očistit. Kalafuna může být buď v tomto provedení, nebo v tomto provedení. Další pomůckou pro čištění hrotů, je to jedno jestli u mikropájek nebo u pistolových páječek, jsou přípravky na čištění toho hrotu. Jeden z nejlepších přípravků je takováhle drátěnka. Tato drátěnka je z mosazy a velice dobře odstraňuje zbytky starého cínu z hrotu. Další možností je použít houbu. Tato houbička však musí být namočená ve vodě a poté vymačknutá. Nesmíme pájet tehdy, pokud z té houbičky bude kapat voda. Další pomůckou jsou takzvané odsávačky cínu. To znamená, když se někdy spoj nepovede nebo potřebujeme součástku vyndat, tak používáme odsávačky cínu, kterými ten starý cín po roztavení vysajeme. Podstatné je, aby zde byly hroty silikonové, které jsou poměrně teplostálé a nebudou působit problém potom při teplotě cínu, která v maximální možné míře může být až 450 stupňů. Takovou teplotou my ovšem pájet nebudeme, budeme používat teploty podstatně nižší. A poslední pomůckou může být takzvaná třetí ruka. V tomto případě vidíme i s lupou. Třetí ruka vlastně se používá tehdy, jestliže potřebujeme podržet předmět nebo plošný spoj a chceme mít obě ruce volné k další činnosti. Potom plošný spoj upevníme do třetí ruky a můžeme se na součástky dívat pomocí lupy. V první řadě u pájení pistolovou páječkou je potřeba si pocínovat hrot, protože vždycky musí na hrotu být částečně cín a potom musíme pocínovat i vodič, který budeme pájet do svorkovnice. Rovněž na tomto vodiči musí být troška cínu. Následuje potom
nabrání trošky kalafuny, přidání cínu a připájení vodiče. Je potřeba při tom pájení držet hrot neustále na špičce, je potřeba neustále sledovat tekoucí cín a doba toho pečení cínu je zhruba vždycky okolo 3 vteřin. Zde vidíme ukázku pání relé na plošní spoji. Vidíte, že cín musí téct, doba tečení je zhruba 3 vteřiny. Provádíme pomocí tady hrotu pistolové páječky.